Nazdar, tady Pefu. Ne. Znova, co mám vlastně říct? Další z našich malých výletů do Českého Krumlova, tentokrát s kamarádama, s Jankou a s Kubou. No, takže jsme vás chtěli přivítat v našem dalším vlogu, který je o městě... Vy jste ten Pefu Lukison! Ježiš. Jo, ty vole. Pardon. To by bylo divný, kdybychom si nedali pivo, co? Je to další krásný český město, kam stojí za to podniknout malej vejlet. Pefu! Ano? Prošli jsme si český Krumlov a teď jdeme někam na véču, dáme si dobrý jídlo a dobrý pití. Jakube, přestaň. Ahoj. Tak jsme se včera s Pefu obětovali pro vás, pro vás. A vyzkoušeli jsme tady pár hospůdek a jeden bar. Dostali jsme doporučení na hospodu v Šatlavské ulici. Bohužel byla úplně plná, ale vypadala perfektně, takže kdybyste ji chtěl navštívit, tak určitě rezervace předem. Nicméně neztratili jsme naději a šli jsme hledat jinou hospodu. Našli jsme fajnovou hospůdku, která se jmenuje Na Louži. Mm-hmm, hospoda Na Louži. Hospoda Na Louži. Hrozně příjemná obsluha, super pivo, panáčky, fajn jídlo, taková jako česká klasika. Hraje si to na takovou jako old schoolovku a je to dobrý. Bylo to moc fajn. No a potom jsme si po cestě z hotelu vyhlídli takovej docela stylový bar Apotéka, kde nám teda udělali skvělý drinky. Tam jsme včerejší večer zakončili. Takže tam byste ho měli zakončit i vy, až tady příště budete. Čau! Jo, a abych nezapomněl, v Krumlově mají taky tankovou Plzeň, takže nemusíš ztrácet naději a zajdi do restaurace Depo, která je taková jako atmoškou nemastná, neslaná, ale pivo je tam dobrý. Doporučuju!